Zajímavou formou zapojování veřejnosti do rozvoje města je tzv. participativní rozpočtování, kdy obyvatelé města mohou rozhodovat o využití části městského rozpočtu na realizaci konkrétní akce či projektu. Pro rok 2018 zastupitelstvo města vyčlenilo na participativní projekty investičního charakteru částku 200 000 korun. Veřejnost má možnost rozhodnout o této části a přidělení k nějakému prospěšnému projektu stránkách Zdravého města Litoměřice najdou formulář, najdou tam podmínky a mohou si do 28. února tuto žádost podat. Je potřeba, aby každý zájemce měl 50 podporovatelů a ten projekt může mít maximální hodnotu 200 tisíc, minimální hodnotu 50 tisíc. Takže veškeré informace na webových stránkách Zdravého města Litoměřice.